Co dělat, když chce partner odejít? Na tuhle otázku jsem v průběhu uplynulého roku odpovídala mnohokrát, nebo spíš dostávala jsem ji mnohokrát. A i dneska budu odpovídat na dotaz, který je o možném odchodu partnera a co v takovou chvíli dělat. Kdo mě neznáte, jmenuji se Denisa Říha Palečková a v oblasti vztahu a intimity lidem pomáhám už 20 let. A často také vysílám, kdy odpovídám na vaše dotazy nebo odpovídám na častá témata. A vysílání probíhají na Facebooku a později je najdete i na mém YouTube kanále Denisa Říha Palečková, kde jsou dnes již stovky videí z oblasti vztahu a intimity. Takže pokud můj YouTube kanál nezdáte, přihlašte se k odběru a dostanete po každé notifikaci, když je tam nové video. A teď už jdeme na ten dotaz. Dobrý den, paní Deniso. Prosím o pomoc. Jsem na dně a nevím, jak dál. Jsem s manželem 20 let. Máme spolu dvě děti. Postavili jsme domek. Já dávám do vztahu 100%. Starám se o domácnost, vařím, peru, chodím do práce na směny. Neutrácím. Nedělám nic, na co by si mohl stěžovat. O sex mám zájem. Snažím se, dbám o sebe. Přesto můj muž ke mně ochladl a dnes večer mi řekl, že ho život se mnou nebaví a byl by radši sám. Jinou ženu prý nemá. Bolí mě to moc. Není schopný mi říct, co jsem udělala špatně. Je pravda, že celý život dával přednost kamarádům a já mu to vyčítala. Ale tohle jsem nečekala. Nejradši bych se zbalila a utekla pryč, ale není kam. Společný domek na hypotéku a vůbec. Já bez něho nedokážu být. Ale s pocitem nelásky taky ne. Jsem zoufala. Prosím, poraďte mi, co mám dělat. Tak moje rady budou dvě. Co bych chtěla říct za prvé, že to, co prožívá muž, může a vůbec nemusí souviset se ženou. A on říká, že ho život se mnou nebaví, když cituji, ale to taky může znamenat, on říká, že ho život nebaví. Každý máme svoje životní fáze a to, kam se dostal on v danou chvíli, může a nemusí, vůbec to nemusí souviset s tím vztahem, ale s jeho životní fází, třeba s tím, že se právě ohlíží, co za sebou ponechal, nebo jak se cítí a prochází určitým vyhořením, určitou nechutí do života. Takže není nutné si myslet, co jsem já udělala špatně jako partnerka, protože tam třeba nic není, nebo to není tak závažné. Jo? To já samozřejmě nevím, ale byla to jedna z mých myšlenek, že my si nemusíme brát rovnou osobně to, co ten druhý prožívá, jakože to je naše vina. A můj odhad je, že alespoň kousek toho, co on říká, co on prochází, je opravdu čistě jeho osobní cesta. A i kdyby se partnerka stavěla na hlavu, tak to štěstí tam nevykřeše, protože jenom z části souvisí s ní, ale pak je tam další část toho jeho života, kdy on bude potřebovat hledat svoji vlastní cestu k tomu, aby ho život zase bavil, aby tam byla energie, vášeň, chuť po ránu vstát. Jo? A my někdy máme tendenci tu nechuť do života přičítat vztahu a pak ji třeba i nacházet v nějakém jiném vztahu, kde najednou je super, zase je to živý, je tam jiskra, mám chuť vstávat, mám chuť něco dělat. Ale i tohle je opět jenom dočasné, takže my potřebujeme takový ještě jako větší zdroj vášně, než že nás inspiruje partner nebo partnerka. Tak to je ta moje první část odpovědi, protože si myslím, že tam bude velký díl toho, kdy on sice říká, nebaví mě život s tebou, ale já bych si to interpretovala jako nebaví mě život, nevím, co mám dělat, nevím, kudy kam. Asi když odejdu, tak to bude lepší, jo? Protože když jsme zoufalí, tak se snažíme vymyslet, kde sos, abychom to zoufalství změnili. A třeba i ta myšlenka, tak já odejdu od rodiny a můj život se zlepší. Jo? A ono to tak pravděpodobně nebude. No a pak je druhá část mojí odpovědi. A to je něco, co potřebujeme projít vždycky, když je náš vztah ohrožení a nebo když už pak třeba opravdu skončí.
A to je takový hlubší návrat k sobě. A předpokládám, že to potřebují projít jak žena, která se mě na otázku ptá, tak její muž. A já bych tam ráda nabídla jinou perspektivu. Já bych tam ráda udělala takovou perspektivu, že to nemusí být příběh konce toho vztahu, ale příběh přeměny toho vztahu, protože je dost možné, že on i ona se dostali sami v sobě do takové umrtvenější podoby fungování, žití, do rutiny a zřejmě oba dva zapomínali i na sebe sama a svoje vlastní potřeby a svoji vlastní radost. Když jsem četla, postavili jsme domek, do vztahu dávám 100%, starám se o domácnost, vařím, peru, chodím do práce na směny, neutrácím, nedělám nic, na co by si mohl stěžovat. Snažím se, dbám o sebe, jo. Tak tam pravděpodobně bude i velká část určitého sebezapření, které už se stalo automatickou částí toho života. A je dost možné, že pokud tomu může něco chybít ve vztahu, tak je to právě ta část, kterou si jeho žena schovala. Ta část, která není tak hodná a snaživá a nemá ty perfektní výsledky, ale ta část, která je víc emoční, víc divoká a třeba i víc sebestředná v pozitivním slova smyslu, v tom, že myslí na sebe, v tom, že myslí na svoji radost, myslí na péči o sebe a stará se o to, aby ji život bavil. Nejenom, aby dobře splnila veškeré povinnosti, mateřské, manželské, pracovní, ale aby si užívala život. Takže pokud tomu vztahu něco chybělo, tak je to pravděpodobně tahle část. Je to ta ingredience radosti, spontaneity, lehkosti. A já vím, že hodně žen si teď posteskne, no jo, ale kde tu lehkost mám vzít, když mám tolik povinností, jo? Nicméně, vždycky se najde cesta, jo? Když bychom šli do historie a viděli, co všechno zvládly naše předkyně, a jak tvrdý životní podmínky, jo, často ještě mnohonásobně náročnější než my sami, a stejně si třeba našli chvíli si zatancovat, zaspívat, právě protože to bylo těžký, tak si vědomě, jako takovou téměř záchranu života, nacházeli chvíle pro úplně jednoduchou, prostou radost ze života. A tohle my potřebujeme dělat taky. Sami pro sebe, a současně i pro vztahy, ve kterých jsme, ať už je to partnerský vztah, anebo když jsme rodiče, tak taky nechceme být jako model pro děti, že celý život jenom dřeme, jo? Protože jakou zprávu jim dáme do života, co jim řekneme o životě, jak oni budou teda chtít žít, nebo jaký takový otisk získají ohledně toho, jak se dělá ten správný život. A já si myslím, že je zdravý, aby děti od nás načerpali i to, že ze života se můžeme radovat, že z maličkostí se můžeme radovat, že i když máme kopu povinností, tak si vždycky uděláme chvíli pro zábavu, pro zpěv, pro tanec. Ať třeba i v přeneseném slova smyslu, může to mít mnoho různých podob pro vás, ale že je důležité vědomně vytvářet chvíle, kdy se v tom životě radujeme, kdy oslavujeme, kdy se vyživujeme sami sebe i sebe navzájem. A to je něco, co často v našich životech a pak i v našich vztazích bývá pozapomenuto a co nás může zavést do bodu, že se jednak sami cítíme takový umrtvení a máme třeba pocit, že ten vztah je toho příčinou, ale my jsme se umrtvili sami sebe, a nebo jsme se umrtvili pro ten vztah, pro tu rodinu, jo? Abychom správně splnili všechny ty povinnosti, tak jsme dali stranou svoji hravost, svoje potřeby a on je to běh na krátkou trať, protože tohle nemůže fungovat dlouhodobě a je moc, moc důležité, abychom se pak v takových krizových okamžicích navrátili znovu sami k sobě a k péči o sebe, kdy se začneme vyživovat, o sebe pečovat, dáme prostor pro svoje pocity, proaktivně vyhledáváme a tvoříme možnosti, jak můžeme oslavovat náš život úplně jednoduchými, drobnými aktivitami, tím, že uvaříme palačinky a užijeme si to, tím, že si doma zatancujeme, když uklízíme,
tím, že si budeme zpívat u toho uklízení. Prostě úplně jednoduché věci, kdy nikdo nemůže říct, nemám na to čas. Protože spoustu radostných aktivit lze zavést právě do toho koloběhu našeho života, aniž by nás to stálo minutu navíc. Je to jenom o přístupu a o takovém vědomém připomínání si toho, že ten náš život potřebujeme taky oslavovat. A to je moje doporučení pro všechny, pro které je to téma aktuální a živé. A pak pro vás mám ještě další doporučení, a tím jsou moje online kurzy. Jednak, co se týká vztahu, tak mám hodně hluboký a hodně komplexní kurz Tajemství šťastného vztahu. Je to online seminář v 8 lekcích. A ten kurz se věnuje jak intimnímu životu, tak každodennímu životu. A obsahuje nástroje, které jsou velmi vhodné pro takový jako hluboký refresh vztahu, ať už ten vztah je hezký a měl by být ještě lepší, anebo je v hluboké krizi. A pak, protože potkávám mnoho těch, které říkají, jo, já bych ten vztah zlepšovala, ale partner nechce, tak mám právě i kurz pro ženy. A teďka v březnu otevírám nový seminář Láska je tvůj zdroj ve vztahu. Začínáme 12. března a je to 4-týdenní kurz vytvořený pro ženy, určený ženám, kde virtuálně po dobu těch 4 týdnů provádím skupinu žen, které se přihlásí a v tom semináři léčíme svůj vztah k mužům, což zahrnuje i vztah k našemu tátovi, protože ten hodně ovlivňuje, jak pak k mužům přistupujeme, jaké muže si vybíráme, nebo naopak, jakým mužům se vyhýbáme. A budeme uzdravovat i vztah k partnerovi nebo expartnerům, učit se o partnerské polaritě a učit se, jak v životě prožívat víc lehkosti a radosti a jak vklouznout nebo uvolnit se do té role ženy, která dovolí a která přitahuje k sobě mužskou ochranu, mužskou pozornost, mužskou péči v tom nejlepším slova smyslu. Protože to, že ji ne vždycky zažíváme, na tom máme velký podíl my sami. A právě proto jsem pro vás ženy vytvořila kurz, kde vám budu ukazovat cestu, co můžete změnit a vyléčit sami v sobě, tak aby se transformovaly k lepšímu i vaše vztahy s muži a abyste od nich zažívali víc podpory, víc ochrany, víc pozornosti a víc péče. A k tomuhle videu vám přidám i odkaz na ten seminář. A pak mám ještě jeden tip, a to je ke stažení zdarma na mém webu denisapalečková.cz, křik klíče pro naplněný vztah, což jsou takové první krůčky, které můžete začít dělat pro zlepšení vztahu, ať už je v jakékoliv fázi. Ale ještě jednou chci upozornit na Láska je tvůj zdroj ve vztahu, protože tenhle seminář otevírám pouze jednou za delší časový úsek a začneme 12. března, takže právě teď, na konci února 21, kdy tohle video nahrávám, tak jsme ve velmi aktuální době pro vstup tady do toho kurzu. A když se budete dívat někdy později ze záznamu, mnohem později, tak se podívejte na můj web denisapalečková.cz, kde najdete aktuální termíny. Mějte se moc hezky a těším se zase na viděnou.